Dobrý den, vítám vás u tohoto videa, který je, nevím, jak mám říkat, prostě nějaké audio, zkrátka dobře, nový druh videa. A dneska, jak už z nadpisu vidíte, bych se chtěl bavit o tom, jak nainstalovat Linux třeba i vaší babičce, ale i rodičům a tak dále. Prostě lidem, kteří s tím nemají moc velké zkušenosti a přesto by bylo hezké, kdybyste je obohatili o zkušenost s Linuxem. Tak se dostat k počítači s Linuxem, tak zde existují dvě cesty. A jedna je mít předinstalovaný systém, anebo nepředinstalovaný. O předinstalovaném systému se nebudu bavit, protože to by nebylo jaksi dostatečné, osvětové. Každopádně existují počítače, hlavně teda notebooky, u těch bych to doporučil, kde už je předinstalovaný Linux, ať už je to od Hewlett Packard, ať už je to od Dellu. Myslím, že takovou jedničkou je, i když se jedná o americkou firmu, tak úplnou jedničkou je System 76, kde už mají předinstalovaný systém a všechno vyladěné tak, jak má být. Že to není tak, jako že vám to jenom někdo nainstaluje a funguje to tak OK. Ale tam je to fakt opravdu vyladěné, že vám všechno jede, jak má a je to prostě jednička, System 76. Jak říkám, je to super volba, pokud chcete notebook nebo něco takového. Ovšem, nemusíme se spoléhat jen na to. Takže toto video spíš bude o tom, když na počítači není předinstalovaný systém, popřípadě je tam předinstalovaný Windows. Jak tedy první přesvědčíme někoho, ať svolí k tomu, abyste mu tam nainstalovali Linux. Takže první takový bod je přesvědčování. Zde musím říct, že nefunguje agresivní přesvědčování, že budete říkat Windows je prostě sračka a Linux je super a proč ho nemáš a tak dále, to prostě nefunguje. Ale můžeme být pozitivním příkladem. Třeba v mém případě jsem své bývalé nainstaloval Linux vysloveně s jejím souhlasem, že ona ho chtěla sama vyzkoušet. Ale jak se to stalo? Jak jí napadlo, že chce vyzkoušet Linux, když do té doby měla pořád Windows? No jde o to, že já jsem měl na notebooku nainstalovaný Linux a viděla, že to jde a že to funguje a prostě jede to normálně, nejsou s tím žádné problémy, takže si najednou říkala, proč to nevyzkoušet. Navíc v jejím případě ještě měla tam Windows, který se tak nějak vlekl, protože Windows, když je dlouho nainstalovaný, tak se pomalu vleče a vleče, čím dál víc v průběhu času. A tak s představou, že by tam měla systém, kde by to šlo rychleji a naopak ještě u mě viděla, že prostě všechno funguje, co tam chci dělat, tak mi to všechno jde, tak si říkala, proč ne Linux? Takže jít pozitivním příkladem už jen tím, že budete ten Linux používat a bude vidět, že opravdu to funguje a že to jde. Druhý přístup je takový iniciativní, ten jsem použil třeba u mé rodiny, kteří měli počítač a jak si oni moc jako s tím počítačem jako moc neumí dělat a tak dále, prostě takový ani ne běžní uživatelé, spíš takový prostě počítač je pro ně ještě něco cizího a tak dále. Takže bylo vlastně na mě, abych tam nainstaloval všechny různé aktualizace. Ale jelikož nebydlím u rodičů, tak to bylo celkem obtížné a mohl jsem to udělat jenom ve chvíli, když jsem tam přijel. Navíc oni nepoužívají počítač každý den, takže jenom jednou občas. Takže se jim tam vyskytly i různé problémy, které se vyskytují ve chvíli, kdy používáte počítač jenom občas a ne každý den. O čem tady mluvím? No, jejich Windows vypadal tak, že nejenže chtěl aktualizace Windows, ale jelikož oni vůbec neaktualizovali, tak jim tam vyskakovalo okno, že chtějí aktualizovat Flash, že chtějí aktualizovat tamtu věc, aktualizace antiviru, aktualizace firewallu, prostě všechno jim to tam vyskákalo ty okna a je to prostě hodně tento přístup, zejména ve Windows 7,
který mají, tak byl trošku problém a vypadalo to hodně děsivně. A vezměte si, že k takovému počítači, protože když k němu jdete jenom občas, tak k tomu počítači si prostě sednete a na vás všechno vyskáče. Zaprvé je to děsivé pro mě něco takového, pak tenhle bordel prostě aktualizovat. A na druhou stranu, když oni si k tomu sedli a samozřejmě já jsem tam nebyl, ani se nebylo aktualizované, tak když už to na ně vyskákalo, tak to bylo dosti děsivé. Proto jsem tedy jako navrhl, jestli by nechtěli vyzkoušet Linux. Říkal jsem jim, já vám to nainstaluji jenom tady vedle, do dual bootu, a vy si to pak jako můžete podle sebe, co se vám víc bude líbit. A jelikož Linux nedělá to, že každá aplikace si neřve o svou vlastní aktualizaci, ale jsou hromadné aktualizace, tak je samozřejmě, že se jim to líbilo. Takže v tuto chvíli se mi zase osvědčila taktika jakési iniciativy. Samozřejmě taky nesmíme zapomenout na osvětu, tedy vysvětlovat klady Linuxu, aby jsme člověku řekli, jako proč je dobré mít tam Linux. Dobře, dejme tomu, že už jsme toho dotyčného přesvědčili, ať už jsme to udělali jakoliv. Tak teď si musíme vybrat, jakou distribuci mu nainstalujeme. Důležité je, ať tuto distribuci nemusíme pořád instalovat a nemusíme tam řešit různé problémy, měla být co nejstabilnější. Takže doporučuji LTS verze, jak už jsem doporučil, když jsem mluvil o výběru Linuxu pro začátečníky. Když už si ji vybíráme, musíme taky dbát na dostupnost programů, tedy mělo být tam dostupných dost programů, aby jsme pak později mohli nahradit programy, které jsou ve Windowsu, těmi, které jsou v Linuxu, takže aby tam bylo co největší výběr, se kterou můžeme vybírat. Další věcí je podobnost s Windowsem. Hodně uživatelů má zkušenosti s Windowsem, samozřejmě. Někdo, kdo počítač nikdy neviděl, tak OK, tam můžete nainstalovat jakoukoliv vlastně distribuci stabilní s jakýmkoliv prostředím. Můžete mu tam dát GNOME, můžete mu tam dát prostě cokoliv, nemusíte tam bát o nějakou podobnost s Windowsem. Ovšem dnes už spoustu uživatelů právě zná Windows a proto pro tyto uživatele je ideální spíše něco, co jim přijde familiární, prostě něco známého. Tedy když zhodnotíme tyto body, tak se zase dostaneme k distribuci Linux Mint, kterou jsem doporučila právě pro začátečníky. Navíc u Linux Mintu má defaultně nastavené to, že okno s aktualizacemi nevyskakuje. Tedy máte tam jenom ikonku, kde je buď zaškrtlé, jakože jo, je to aktuální, nebo tam máte vykřičník, jakože nějaké aktualizace jsou dostupné a že byste si je měli nainstalovat. Ovšem, pokud máte člověka, u kterého stejně víte, že mu ty aktualizace budete instalovat vy, bohužel, i když jste už tisíckrát poučili o tom, jak se instalují, a to se stává u starších lidí, tak je fajn, když jim nevyskakují žádné okna, nepříjemná, tak můžou jet pravidelně. Je pravda, že když dlouho neaktualizujete třeba Firefox, tak vám přestanou jít třeba videa a tak dále, ale víceméně systém bude normálně fungovat a nebude to děsit prostě vyskakovacími okny. Takže to je taková jako svým způsobem takový klad. Dobře, dejme tomu, že máme už vybranou distribuci. Tak a co tedy dál? Dále tedy instalace. Doporučuji hodit Linux do dualbootu, tedy udělat to tak, ať je Linux a Windows vedle sebe. Má to svůj praktický důvod. A tedy může se vám stát, že některé věci, které uživatel bude chtít tam mít za každou cenu, takže nenajdete vhodnou alternativu pro Linux, nebo najdete alternativu, ale chce používat tento konkrétní program, možná vám to nepůjde rozjet ve Vinu, možná to nebude ani problém se samotným programem, ale třeba jsou tu tiskárny, skenery, cokoliv se může objevit. Vy můžete nainstalovat Linux, může vám jít a pak zjistíte, že tam nějaký problém, se kterým se vůbec nepočítali,
a teď to jako řešit. Takže chci říct, že Dual Bot je taková únikovka, kdyby něco nešlo. Po případě, když už to nainstalujete, tak možná zjistíte, že vám něco nejde. Jenže dejme tomu, že jste v tom případě jako já, tedy že někomu to nainstalujete, ale pak ho zase dlouho neuvidíte a pak zase za ním přijedete, jako v mém případě. V tom případě, když máte nainstalovaný Linux, ale pak potřebujete ještě doladit nějakou věc, něco tam nejde, třeba Wi-Fi vám tam nepojede nebo něco takového. A vy ještě si tam musíte vyhledat, jestli to nejde udělat nějak, aby vám to jelo, jestli něco neexistuje, nebo jestli to bude problém jako na pořád, tak samozřejmě musíte hledat nějaké informace, to zabere nějaký čas. Pokud máte nějaký omezený čas, kdy jenom s tím člověkem jste a kdy mu to můžete něco udělat v tom počítači, aby mu to jelo, tak třeba když to nestihnete, tak je dobré, zatím prostě řeknete, zatím to tam nejde, ještě příště to nějak dořešíme, teď zatím ještě, pokud budeš mít s tím problémy, klidně jdi do Windowsu a tak dále. Je to vždycky taková unikovka, kdyby něco nešlo, nebo i když všechno jde, může se něco stát, něco s tím se nepočítali, takže vždycky je Windows 10 dobrá unikovka ovšem, abyste dobře propagovali Linux a hodně lidí je hrozně líných si vybírat při startu, tak je dobré, když máte v grubu, tedy to okno, kde si vybíráte, jaký systém se má první spustit, tak abyste měli na prvním místě Linux a Windows až na místě druhém. Většinou lidí pustí počítač, pak ještě něco dělá nebo to neřeší, chcete jenom odkliknout, tak ať v tuto chvíli jim vždycky naběhne Linux. To je ideální řešení. Je to ovšem jedna nevýhoda DualBotu, což musím přiznat, a ta nevýhoda je u Windowsu 10. Bohužel Windows 10 má takovou hrozně stupidní politiku, že tam platí to, že když jdou takové ty velké aktualizace, tak se někdy stane, že když se nainstalují, já nevím, oni říkají jako aktualizace velké, ono je to v podstatě povyšování systému, i když se ten systém jmenuje pořád Windows 10, tak je to takové, jako by jsme na Linuxu řekli, že to povyšování systému prostě instaluje se hodně velký balíček, zkrátka. No a to vám může způsobit to, že vám grub zmizí a když spustíte počítač, tak se vám najednou spustí Windows. Nedá vám výběr v grubu, jestli se to je Linux nebo Windows, prostě se vám spustí Windows, jako je to pak v háji. Takže v tomhle případě můžou být problémy, nemusí být problémy. Stalo se to, nevím jestli jednou, možná dvakrát, víckrát se to nestalo u Windowsu 10, ale jako je celkem trapný, jak když Microsoft říká, jak miluje Linux, bla bla bla, samé keci v kleci, tak pak najednou tam dají nějakou velkou aktualizaci, že jo, Windowsu 10 a najednou přestane jít prostě grub s výběrem Linux Windows a nastartuje vám automaticky jenom Windows, takže nemáte na výběr, takže je to takový blbý, jenom si na to upozornit, možná už se to ani v budoucnu nikdy nestane, ale je dobré to vědět. Ovšem, pokud máte uživatele, kteří používají třeba Windows 7, tak tam to není problém s DualBotem, aspoň jsem nikde neslyšel, že by nějaký problém byl, takže je dobré třeba, když mají sedmičky ještě, tak jim tam hodit Linux a pak, jak skončí podpora Windows 7, tak automaticky už může přejít plnohodnotně jenom na ten Linux, ten uživatel. Takže to je takové ideální řešení u lidí, co mají Windows 10. Nevím, nemám zkušenosti s lidmi, co mají Windows 10 a měl bych u nich dual boot, takže tak dual boot by se asi měl říkat, tak dual boot. Další věc je co nejmenší odpor. Tedy znamená to, že třeba když uživatel ve Windowsu nemá nastavené heslo, tedy zapne počítač a naběhne mu automaticky Windows a neptá se na heslo, nemá tam nic nastavené. Nemyslím, že je dobré tomuto uživateli automaticky tam hodit heslo, takže to určitě uživatele nepotěší, i když vy dbáte o jejich bezpečí, tak uživatele to opravdu nepotěší. Takže doporučuji soustředit se na to, jak
mají nastavený Windows. Můžete si se přesvědčit, ať tam to heslo mají, a pokud je o tom přesvědčíte, tak je to super. Ale vím, že hodně uživatelů prostě o to nedbá a je jim to úplně jedno. A tedy nemá cenu to nějak lámat přes koleno, a pokud tam nemají žádné heslo ve Windowsu, tak jim neheslujte ani disk, ani složku, prostě jak to mají ve Windows, a tím to naběhne, neptá se jich to na nic. Někteří uživatelé tak přemýšlejí, takže je to lepší, než by tam měli Windows, že ano. Dobře, tak máme už Linux nainstalovaný. Super, ale tohle ještě není konec. Další věc je tedy zjistit, jestli všechno plně funguje. Pokud všechno plně funguje, je to super, takže se můžeme pustit do poslední fáze. A to je hledání vhodné alternativy programu. Tedy jsou některé věci, na které jsou uživatelé zvyklí, které nějak vypadají z Windowsu, tak je dobré jim přiblížit nebo vybrat si tu nejvhodnější alternativu, která se jim nejvíc bude líbit. Ať už je to normálně jenom prohlížení fotek, tak ať je to podobné těm Windowsáckým, pokud si myslíte, že je něco lepšího a chcete mít něco na prohlídku fotek, kde je i jednoduchý edit těch fotek, tak je dobré se domluvit prvně s uživatelem, jestli opravdu chce něco jednoduchého, zjednodušeně vypadajícího, jenom vlastně může otáčet fotky a posouvat ty fotky, vždycky další fotka, občas ji otočit, anebo jestli tam chce nějaký jednoduchý edit, jako je, ať tam nejsou červené oči na fotce, upravení barev a tak dále, nějaké ořezy. Prostě, co mu vyhovuje, je dobré se domluvit taky v tomhle případě. Ale vždycky platí, že lepší je hledat alternativy, po případě, když chcete jim něco lepšího, něco navíc, tak se pak domluvit. Jak jsem řekl už předtím, je možné, že některé programy tam uživatel si nevybere, prostě není tam nic, co by mu vyhovovalo, a v tom případě je taky dobré použít Vine. Může se to udělat, tak proč ne? Takže zkusit co nejvíce programů, pro které tedy si uživatel myslí, že není alternativa, rozjet to přes Vine, a dost programů tak rozjet jde, takže zase nebojme se toho Vineu, i když by se měli podporovat open source, tak prostě někdy to prostě bez toho Vineu nejde pro některé uživatele. A lepší je, když mají Linux a některý open source programy, no a některé prostě budou mít proprietní. Pořád je to lepší, než by se vám vykašlali úplně na ten Linux. A když už je všechno hotovo, což je ideální, tak už stačí nějaké to školení, tedy poučování, ale raději řekněme školení, tedy dobré, aby věděli, jak se aktualizuje počítač. Někdy to některým lidem musíte vysvětlovat i pětkrát, oni pak i po šesté budou to potřebovat vysvětlit, ale je dobré jim to ukázat. Ukázat jim, jak to v zásadě funguje, základní věci, ať vidí prostě, jak to jde, nějaké to poučení. Protože některé věci se můžou dělat jinak než ve Windows, některé se dělají stejně. Každopádně je dobré ty základní věci prostě člověku ukázat, jak se to dělá, ať pak nejsou žádné problémy. Druhá věc je nezapomenout tyto lidi upozornit, že pokud se budou kupovat nějaký hardware, tak je dobré, a tento hardware je kompatibilní s Linuxem. Pak jim doporučit, ať si třeba najdou, jestli je kompatibilní s Linuxem. Po případě, pokud je to nějaký váš rodinný příslušník, tak můžete mu udělat takovou laskavost, že on vám řekne, jaký hardware chce, jestli chce nějakou tiskárnu, skener nebo tak, a nebo má něco konkrétního vyhlédnutého, no a vy se mu podíváte na internetu, jestli je to kompatibilní s Linuxem, zkusíte to vyhledat, jestli někdo tak má tiskárnu, skener, cokoliv, jakýkoliv hardware. Po případě poptáte se na nějaké diskuzi Linuxové, jestli někdo nemá takovou zkušenost, a po případě se ještě poptat, jestli neví o nějaké tiskárně,
která se prodává a která je kompatibilní s Linuxem, abyste po případě, kdyby nějaká tiskárna nebyla vhodná, tak abyste nabídli dotyčnému člověku alternativu. Ale je dobré upozornit, že nelze kupovat hned každý hardware, který člověk vidí, protože se mu může stát, že mu prostě v Linuxu nepůjde, nebudou ani žádné ovladače a vlastně ten člověk zbytečně vyhodí peníze. Po případě nevyhodí peníze, ale je těžký pak zase to vracet, zejména když je to, jak říkám, třeba těžká tiskárna, dejme tomu, že ještě dotyčný člověk bydlí někde na vesnici a tiskárnu si koupil někde ve městě, tak tam musí dojet, zase to vrátit to a tak dále, takže je to velmi obtížné, takže je dobré je upozornit na to, ať se nekupují každý hardware, který vidí, samozřejmě flešky a takové věci, ty jdou automaticky, že jo, na Linuxu, ale říkám, tiskárny, hlavně ty multifunkční tiskárny bývají největší problém. Ty multifunkční, ty, protože tam se většinou stává, že třeba tiskárna jde, ale nejde skener na nich a takové věci. Takže je dobré první přemýšlet nad tím, co je to za hardware a jestli je kompatibilní s Linuxem, než si nějaký pořídí. No a to je asi tak vše. Myslím, že jsme si prošli všechny body. Pokud se vám toto video líbilo, nebo pokud byste chtěli ještě něco změnit v tomto konceptu videa, jako nějaké drobnosti, co bych neměl zapomínat, co bych měl ještě tam dát navíc, cokoliv, tak samozřejmě napište dolů do komentářů, zvážím to, uvidím. Třeba udělám nějakou tu změnu, abych vás potěšil. Takže zatím se mějte a ahoj!